Ahoj děti, stranu 48, nadepsanou D4, dokončíme pátým cvičením. Tak, prosím, jak budeme počítat? No nejdříve si přečteme to zadání. Aha, spočítej a napiš, tak první sloupeček zkusíme společně. 14 plus 3, hele, tady se něco skrývá, takže to máme. 10 a tady je výsledek víte, takže ho tam píšete a čteme zrovna 17. 14 plus 3 rovná se 17. Druhý příklad. 15 plus 4 rovná se. 19 a já jsem vám ukazoval, co si asi v duchu říkáte, protože na konci se ozve pouze ten výsledek. Rozumíte? Jasný, tak se do toho dejte, zkuste to samostatně. Kdyby náhodou byl problém, víte, čím si můžete pomoct? Jasný, do počítadle. Tak jo, tak se těším na správná řešení, ale až když to uděláte samostatně. Hotovo? Bezva. Takže jedeme. 16 plus 3 rovná se 19. 13 plus 4 17. 19 plus 1 a tam byl problém. Tak radši na tom dopočítadle. Hele, 19 plus 1. 9 a 1, to se rovná 10. A vznikla tam nová desítka. Takže 19 plus 1 rovná se tadle desítka a tadle desítka rovná se 20. Pozor na tyhle ty příklady. Jedeme dál. 12 plus 6. 18. Počítám pomalu, no ale radši, ať to spočítají všichni. 17 plus 1. 18. A tady na konci. 18 plus 2. Jo, tady vznikne nová desítka, takže to je tahle desítka a tahle ta desítka. ná se 20. Tak pro jistotu. Splést se může každý. Tak to takhle zmenšíme. 17, 19, 19, 17, 20, 18, 18, 20. Výborně. No a co vy? Takovéhle příklady. Dokážete počítat z paměti? Jestli už ano, tak jste dobrý.